Milé hasičky, hasiči, přátelé a hosté, setkáváme se zde opět po roce, abychom zhodnotili uplynulou hasičskou sezonu. Letos začaly soutěže v požárním sportu až v červnu, zatímco závody TFA probíhaly už od jara. Závody v TFA se Vácha Josef Mladší umisťoval ve středu výsledkové listiny, druhý náš reprezentant Antonín Rendl vybojoval několik prvních, druhých a třetích míst. Poháry za toto umístění si můžete prohlédnout ve výčepu. Oba se pak probojovali do finále Dragon ligy, kde Tonda obsadil velmi pěkné třetí místo. Okrsková soutěž proběhla 27.6. Zúčastnili se jí od nás 4 družstva. Umístili jsme se. Ženy na prvním místě, veteránky taky na prvním místě, muži na druhém místě a veteráni na prvním místě muži. Na okrskové soutěži jsme byli úspěšní. Bohužel, ale se tato soutěž díky neukázněnosti některých družstev vlekla až do podvečerních hodin. Další závod byl v Tlumačově. Byl to závod o pohár Ekonomat a bylo to dne 38. Ženy skončily na 7., to bylo poslední místo, muži 14. místo. Byl to pravý opak soutěže okrskové. Zde i navzdory velké účasti družstev od Cejpao. Bohužel ale výsledek žen za moc nestál. Liga veteránů začala v červenci. První kolo v Krchlebech. Tam toho jsme se nemohli zúčastnit, poněvadž se třikrát měnil do tým soutěže a my jsme si právě tento termín vybrali na výlet. Druhá veteránská soutěž se konala v Srbicích dne 5.9., kdy jsme se ženy umístili na pěkném druhém místě. Bohužel muži již na soutěž veterán ligy družstvo dohromady nedali. Třetí soutěž byla 12.9. v Pocinovicích. Tam jsme byli třetí. A v posledním kole v Domažlicích 10.10. jsme se umístili opět na druhém místě. Celkově jsme skončili na třetím místě, poněvadž nám chyběla účast na tom jednom závodě. Absolvovali jsme také školení, a to velitelů, na tom jsem byla já, strojníků Jan Královec. Dalším bylo školení hasič 3. stupně. Zkoušky se konaly v Domažlicích a úspěšně je složili. Radka Tremlová, Hana Váchalová, Hana Štréblová, Štěpánka Mrázová, Jana Beková, Lucie Beková, Petr Královec a Zbyněk Malec. Sezona skončila 17.10. námětovým cvičením okrsku, které se konalo u nás. Mašiny buď nešly vůbec, nebo se rozbily na cvičení. Jediná, která vydržela, byla to naše. Také naše kulturní činnost je velmi bohatá. Pořádali jsme jako každoročně druhý maškarní silvestr pro děti a dospělé, bál, stavění majky. Spolu s Uchem Tlumačov pak v háječku Dětský den. Uskutečnili jsme velmi pěkný výlet do Berchtes Gardenu. Připravili jsme další ročník soutěže ve vaření guláše Palechtenský Gurgul. Tady bych chtěla poděkovat tlumačovským hasičům za zapůjčení stanu a pomoc při jeho stavění. Letos na podzim jsme dali s holkama dohromady fotky, co jsme měli, než se nám postrácí, a nechali jsme udělat fotoknihu, která mapuje naši činnost za uplynulá léta. Pokud budete mít zájem, je možné si prohlédnout její pracovní verzi a objednat za 300 korun. Jak vidíte, tak opravdu nezaháníme. Děkuji všem, kteří věnovali svůj čas pořádání těchto akcí, účasti na soutěžích, školeních, námětových cvičeních a tréninků. Příští rok bych chtěl, abychom nechali vyškolit ještě 2 velitele družstev. Konečně se mi podařilo sehnat 2 lidi, co by se školení zúčastnili, aby jsme dosáhli na dotace z plzeňského kraje. V příštím roce, teda až budeme mít vyškolení, ty lidi, co máme mít vyškolení, budeme opět žádat o dotaci na hasiče a doufám, že už konečně úspěšně. Také bych sem měla přání, aby příští rok zase cvičili muži veteráni. Bez nich je nám na soutěžích smutno. Potřebujeme muže přes 40 let, kteří by byli ochotni věnovat svůj volný čas tréninkům a soutěžím. Děkuji vám za pozornost. Přeji vám krásné Vánoce, do nového roku hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a hasičských úspěchů. Ještě budeme pořádat 19. prosince od 17 hodin vánoční setkání tady na návsi u Lípy. Tak bych vás taky ještě chtěla na toto setkání pozvat. Děkuji vám za pozornost. Příjemný večer.